Tak je to do toho. A plus, sorry. Hej, nekoukej tam, já nejsem tam, já jsem tady. Koukej na mě, hej, já nejsem nějaká mrzda, chápeš to? Proč si brala mýho kukovou mámu do huby? Tak ti Ale říkám ti, ještě jednou to uděláš, ti to říkám na rovinu. Uděláš to ještě jednou, ale to nebude, že dostaneš fatky. Ty budeš ležet v nemocnici, to ti říkám prostě. Markéta, ty to zabila. To je dobrý, kapitán, na peru. A jemu umřela máma, ne? Toho nás byla, tak já jít do rodných domů. Protože, počkej. Já bych tady z ní byla, ona chce jít domů, tak já musím jít domů. Přijď, Růžo. Já přijdu a jemu umřela máma, ne? Ahoj. A ona si řekla o jeho mámě, že stala z mrtví. Chápeš? Jo. No a mohle tak, víš co? Mohle, já jsem takom do ní vyšel toto. A mohle, když ona bojí se mě, chápeš, tak já na to jdu. Mohle, nebudu mít hloubky. To je trupka, chápeš? Mohle, co toho budu mít? Co? Ale ty fana na teci, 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 já jsem jako taková za růžu. Jaká koza? Jo, mora, ty ona úplně se schovala za růžu, ej. Jo, mora. A ještě jsem jela nic neudělala. Ale to dále na to. A jsem jí řekla, já bych se udělala. Mora, tak mi taky polubíte, tak můj kůže, kůže nervy měl vysko. Na to. Hestan to. Na to, já ne? Tak jdeš do kůže. Ale divý, vole. Ne, uchlasta. Ne, jo, fakt na Nikola Simona. Ty pičo! Ty pičo! Taky nervy. No nevím, ty chyba, jsem do toho hnedla. No taky do mě dávala nervy, jak já chtěla to smrda vyjebat. No a patrika. Patrika chtěla, jo? Já jej čapnu a potom uvidíš, kdo bude mít. Já to jen pleša po hlavu. Ale budu maturovat, která se bojí, hore. Ale já jsem opačně. Ne, ono...